Ahoj dámy a pánové, já vás všichni vítám u pokračování Dark Seeder Remastered Edition. Pokud si pamatujete předchozí video, tak tohle jsem právě mohl přeskočit. Doufám, že to teďka přeskočím, že mi to půjde bez problému. Ježišmarja, mě to vrátilo teďka úplně zpátky, úplně někam jinam, ale nevadí. Já si myslím, že už to teda přeskočíme, že už možná vím, kam mám jít. Tak chvilinku počkáme, mrkneme se, jestli se tam uvidím nebo ne. Ale pokud ano, jo, tak teď. Teď bych se teda měl, jak to bylo, teď jsem se teda, ach to je blbost, moment, takže znova. Budeme muset trefit to druhý. Možná to druhý teda by se mělo trefit 100%. Jo, takhle. Takže teďka bych chvilinku počkal a mělo by to být teda OK, mělo by mě to přehodit na druhou stranu. Jak už vidíte, tak opravdu jsem tu. Takže jsem samozřejmě rád, protože máme jít zpátky za tím archandělem, mu pomoct, jo. Já teda tu kameru zase vypnu. Tak a jsme tu. Ta energie ale, teďka nevím, jak to udělat. My budeme, jo, my musíme jít vlastně úplně nahoru. Já jsem si to vzpomněl, my jsme vlastně našli klíč. Klíč od toho hnusného oka. Takže tady povalíme jenom nahoru, pořád nahoru a pak jsme tam měli být. Tady už to samozřejmě všechno vidíte. Jenom jak spadnu, jak bych spadl, tak by to bylo na prd, ale samozřejmě nahoru se dostaneme docela dost rychle, takže já si myslím, že žádný problém by samozřejmě nebyl. Tak, už to vidíte, už jsem právě tu. Tady jsme, mohl jsem jít možná ještě víc nahoru, ale já nechci, takže to otevřem, nebudeme brzdit, protože už nám chybí jenom poslední jeden sloup. Já se když tak omlouvám za kameru, kdyby byla náhodou špatná. Já vidím, že je docela dost vysoko, ale když se podívám na svou kameru tady na pravou stranu, tak vidím, že tam je OK, že tam je v pořádku. Ale mně to pořád přijde, jak kdyby byla špatně nastavena. Třeba si to teda tak nějak myslím, nemusí to být, čo? Já se teda vidím na kameře, jak jsem říkal už jednou, dobře. Takže nevím, jak vidíte v výmě, když se samozřejmě otočím na tu přímo kameru, tak byste mě měli vidět přímo jakože v té kameře. Já tady teďka rukama nebudu nějak tady čachrovat, mávat a tak dále, protože už vidíte, že tady bojuju s těmahle lemplama, takže budeme muset zabít. Já jsem zvědavý, co se stane, až toho archanděla osvobodíme. Opravdu jsem moc zvědavý, vy víte, že tuhle hru jsem ještě, jakože tady tohle novou hru jsem ještě nehrál. Není to nová hra, ale mám jednu hru, jmenuje se to Fallout 4 a už to samozřejmě borci natočili na YouTube a na internet, ale mám tam samozřejmě češtinu, ne český dubbing, jenom češtinu, takže bych to mohl samozřejmě natočit. Takže kdyby to bylo anglicky, tak já bych to samozřejmě vůbec nedal, protože by to bylo trošku těžší. Já nevím, jestli mám zmáčknout teďka chaos, protože když ho zmáčknu, tak se bojím, jak to bude ještě daleko. A navíc, když to zmáčknu, mi to může utíct, já je tady pozabijím, ale potom tady můžou přijít nějaký silnější a já budu akorát být tak kde, jo? A mě bude to pro mě prostě těžší. Tady byl ještě jeden, no, o, takže tři. A teď tady máme ještě další, jo, tyjo, kde se tady pořád berou, ale vypadá to, že už jsme konečně na konci, na vrchu. Takže to tak zase těžký nebude, hlavně ty zelený tady pozabíjet. Ty jsou teda těžci právě. Zatím mi teda nikdo neublížil, pokud teda si to dobře pamatuju, jsem se podíval. Takže ta kamera je opravdu na prd, škoda, že to není nějak z vrchu, nebo aspoň trošičku to oddáli tu kameru. Nevím, jak by to šlo, já bych to rád udělal pro vás, aby ta kamera nebyla taková divná. Většinou se pořád snažím otáčet a ty nestvůry, když s těma bojuju, abyste to měli prostě těch normálně 100% té kamery. Tak, už je tady jenom poslední. Ale pořád nemám, dámy a pánové, meč vylepšený. Ještě mě chybí jeden slot. Jo, jeden slot, nevím čeho sice, ale jsou to nějaký ornamenty, takže jeden ornament mi ještě chybí. A já jsem zvědavý, co se stane, že ho budu mít úplně plný. Jestli třeba bude ten meč úplně hořet, nebo já nevím, co bude, uvidíme, necháme se samozřejmě taky překvapit, nemusím všechno hnedka vědět. Co to tady je zase? Ne, já tady vidím teleport. Teleport, já tady budu muset zase něco dělat s teleportama. Nevadí.
Tak půjdeme doprostřed teda, budeme tady muset asi s někým bojovat. Já už tady slyším divnou písničkou hudbu. Tady už, jak vidím, se nám to krásně krásně nám to zmizlo. Máme tady nějakého hnusného. Ne, to je ten hnusný kyselináč. Ten, co nám tady vypouští kyseliny, ten se mě právě vůbec nelíbí. Ten mi ani docela ví, že to samý, že mi dává teda na prdel. Já si normálně vezmu chaos. Použiju to teda, nevezmu, ale použiju to. Takže ho jdu hnedka střískat. To jsem teda nevěděl, že můžu takto zhodit dolů. Kdybych to věděl, tak... Ale možná bych to ani nedal. Pěkný, aspoň druhýho se obsejmu. Tak. Teď doufám, že už je nechají na pokoji. Zatím teda tady nikdo není. Teď se nám tady objevil akorát Elenstein a... Z toho já teda moc strach nemám. Pryč, z toho já strach teda moc nemám. Tak dělej něco, chlape, prober se trošku. Tak pojď, tady máš jednu. Tady máš třetí, jedovou. Kapslok, nevím, jestli jsem zmáčkal. Jo, ne, to co děláš, tím mám las. Tady jsem někde viděl právě život. A nevím teďka, kde je tam. Já si chci radši vzít všechny ty životy, ať je mám samozřejmě. Kdybych tady viděl náhodou, jo, vidím to na druhé straně. Takže to zkusím, schválně. Já tam teda nevím, jestli tam doskočím. Pro mě je to docela dost vysoký. To je strašný. Je docela dost těžký. Aha, takže to je úplně zbytečný ho asi mlátit, že on má vlastně štít a když uhnete, teď jsem to zjistil, takže on by mě asi stejně porazil. Jo, takže pěkný, už ten štít nemá, takže už ho porazím. Vezmu si tvou duši. Kamaráde, tu duši si vezmu já samozřejmě. Aha, nemáš na mě. Aha, já mám tady tohle, já si myslím, že budu mít normálně jakože pušku, zbraň. Že budu ještě do něho střílet z dálky, kdyby náhodou. Což by teda mohl zdechnout, ale má docela obrovskou sílu. No, to nějak ti to nevyšlo. Má sice silný kladivo, to možná ano. Ale ne, je strašně moc pomalej, než něco udělá. Jo, než celkově ublíží, tak je prostě mrtvej, kao. No nic, vypadá to, že se mi tady objevili, anebo našli. Spíš objevili, nenašli. Objevili se mi tady další ty lansty podlahy, nebo co to tady je. Tady někde a truhle, jasně, už ho vidím. Takže my se tam budeme dostat, my se tam musíme dostat z vršku. Doufám, že to nebude padat. Zatím to teda nepadá, tady bude asi ta energie, nebo tudy jsme došli. Nebudeme zdržovat, rychle jdeme na to, přepneme si to. Já to tady takhle šu. Já právě nevím, jestli to mám dát dolů, jestli to máme normálně pustit. Tak, tam já nepůjdu zatím. Já to tady přeskočím na druhou stranu, držte mi palce. Ať to pro nás není nějak moc. No jasný. No jasný, že to je hodně vysoký. Tam já teda nevyskočím, no. Já to zkusím ještě jednou a třeba jsem špatně skočil, nebo jsem se rozběhl. Když tam prostě nevyskočím a bude to pro mě hodně vysoké, nebo spíš nevysoké, ale dlouhé. Tak se na to vyprdnu. No tak jasně. Nic, nebudu to zkoušet, zbytečně si akorát ublížím. Zbytečně se akorát zabiju. Teď akorát nevím kam mám jít, tady je brána zavřená. Já jsem řekl, že to zkoušet nebudu, ale ještě jednou to vyzkouším. Mačka mezerník jak pitomej. Už mě to má sere, to je s tím mezerníkem aj někdy tlačím. Životu teda mě to moc... Já jsem čekal prostě, že se chytne, ale nic. Kašlem na to, opravdu už kašlem, už mám půlku života v prdeli. Zavinil jsem si to samozřejmě já sám. Takže jdem dál. Blbečku blbej, neumíš skákat. Tak já už na něho musím nadávat, protože to je takový mavla, spítomej. Jdeme vůbec dobře. Ne, zase tohle z toho, to se mně vůbec nelíbí. Tohle z toho zase máme všechno přeskakovat. Co je to tady vůbec někde? Já potřebuju... Tam bomba na něco bude určitě, 100%. To jsem udělal trošičku blbě. Dělal jsem to určitě špatně. Tohle z toho budeme muset taky trefit. Já teda nevím vůbec na co je ta bomba, ale k něčemu tady určitě bude. Chvilinku počkáme. Třeba se nám tady něco objeví. Aha, aha.
Tak, já to dám trošičku dolů, protože jak je to hodně vysoko na vrchu, tak to prostě nedáme. Tak, teď to zkusíme. Teď zkusíme skočit na druhou stranu. Jo, tady to je, a jo, už jsem na to došel, dámy a pánové. Takže já chvilinku počkám. Já si tu bombu samozřejmě pak vezmu a hodíme to tam. Tak, teď by to za chvilinku tam mělo být. Kde to je? Tak, tady už nám to samozřejmě vybouchlo. Já už jsem na druhé straně, tak já jsem rád, že mě to vyšlo, krucina, a teď se spadl. No nic, ale já si myslím, že to tam bude, nebo už nám to přeplo na druhou stranu. Jo, paráda, takže jsem spadl, tím pádem mě to ani přeplo na druhou stranu, takže je to šikovný, teď je to šikovný, ale teď zase ne. Teď zase ne, tohle se mě vůbec nelíbí. Můžu použít chaos? Nemůžu použít chaos, rychle čtyřku. Něco jsem si dal, vůbec nevím teda co. Ale doufám, že to teda bude dobrý. Já právě přemýšlím, koho bych tak prvně zabil, jestli tohle tu kyselinu. Ty vole, tak to ne, jako to už musím nadávat normálně zprostě. Ty životy mě to bere ale brutálně hodně. Rychle, vezmeme si zbraň, která mi doufám pomůže. Jo, tak to mi hodně pomáhá teda na tu kyselinu, protože jak jsem si všiml, tak ta vlastně, až teď vidíte to, teď vlastně se jí vrátila zpátky ta kyselina. Já jsem ho zabil, pěkný, paráda. Takže pro mě to bude teďka jednodušší, když tady mám jenom tohle jednu potvoru. Tak, pojď, uhoď, dělej. Na to ani nepotřebuju kameru, mně stačí, když potom vlastně mu zničím štít, to může pro mě ale jednodušší, jak s tím štítem. Dělej, už bouchni. Paráda, aspoň můžu použít vlastně i tohle sto. Jak to, že mám štít, když jsem to zničil, ne? Já jsem teda viděl, že ten štít opravdu praskl, takže jsem to vůbec nepochopil. Nemám vůbec strach, já jsem si tam ten život samozřejmě nechal. No, věděl jsem, že mi sekne, měl jsem to normálně pustit. Pojďme, musíme udat na prdel. Nechal jsem si tady docela jakože víc těch trezorů. To jsem se ani netrefil, pane bože. Trevo! No paráda, už tam je, už jsem tam viděl to kolečko červený, tak mu dáme co pro to samozřejmě, já si vezmu tyhle ty moje trezory. Ne, tady ještě jeden. To já už jsem teda nečekal, tak když už máme chaos, tak já to normálně použiju. Já jsem myslel, že je po všem, že už to bude všechno OK a ono nic. A dívejte se na to, používám chaos všechno možný. A stejně pořád je naživu, ale možná jsme mu zničili štít, takže je to taky paráda. Jo, pěkný, tyhle ty sráče, sračky, tyhle ty jsou hnedka mrtvý. Máme tohle mamlasa, to je, teď je trošičku těžší, jo. Pěkný, takže už jsme ho zabili, takže tady tyhle ty, jako ty mě skoro nic neudělaj. Mám teda 3 životy pryč, ubraný. To už víme samozřejmě dávno. Snažím se co nejrychleji, aby nám to nějak dlouho netrvalo, protože jak už víte, nebo teda jestli já myslím, že už budeme na konci, že stačí, když osvobodíme toho Azraela, vlastně toho Archanděla, tak nám ukáže vlastně tu cestu, kam jsme chtěli, protože mi řekl, že mám někoho, že mám zabít. Já teď nevím, jak se právě jmenuje, no pěkný, no, už tady mám 2 dokonce. Tak to je starabácký, ještě tam mám život, mám ho tam. Tak pojď. Jako není to špatný to teďka házet. A já to teda vypínat nějak nebudu, já to tady normálně nechám.
Já to tady normálně nechám, jak jsem říkal. Chtěl jsem to teda odříznout, ať je zabiju, tak se vrátíme zpátky. Ale to... No, prostě mě to nějak nebaví furt stříhat ty videa, takže bych chtěl radši dělat celkový, ale někdy se samozřejmě stane, že to musím odstříhnout, jo, ono je to... To záleží na někoho, kdo mi tady volá, nebo někdo dojde, neví, že natáčím a tak dále, tak... Víte se na to, jak oni vydávají na prdel, to se opravdu nedá. Já si jdu vzít ten život, až mě zabijou. Takže akorát skoro taková... Takový malinký mě chybí. Doufám jako, že už to bude všechno OK, že už to bude bez problému. Já jsem teďka nestačil uhnout. No. Zrovna když... se netrefí ty brďo. A já že ho budu mlátit. No tak, nechte mě na pokoji, prosím vás. Musíte mě furt mlátit. Nejlepší by bylo, kdyby neměli už štíty. Jo, zničit ten štít, to by bylo samozřejmě nejlepší. Pěkný. Ten čel od toho trošičku dál. Ten jeden už štít nemá, takže je to pěkný. Ještě musíme sundat toho druhého. Tak, už jenom to... Posledního, teď mě aj přichází chaos, za chvilinku budu mít chaos, takže je to taky pěkný. Pojďme. Tak, pěkný, máme chaos. Jo, vemo, dělej, použij ho. Tak, už ztratil štít, já jsem to teda viděl. Pokud teda na nějak nekecám, tak by měli být za chvilinku teda mrtvý, tady už jsem jednoho sejmul. A ten druhý už je taky mrtvej. Takže doufám, že už tady nebudu mít žádný hrdiny. Ty jsou opravdu brutální, ty byly docela dost těžký. Vypadá to, že semka asi nemám chodit, nebo... Jo, to bude až potom. Ne, to bude až potom. Takže otevřeme tyhle dveře. A tady už určitě něco bude. Tady už vidím něco zvláštního. Nevadí, já to otevřu. Tohle se mě právě vůbec nebaví. Když... Jo, ono to teďka tady lítá. Jezdí to tady dokola, pěkný no. Moment. Ono se to zastavilo. To ne, tak to bude... To tady bude teleport. 100% tady bude teleport, že to budeme muset rychle přeskočit na druhou stranu. Jinak to prostě nezvládnem. A tady taky nic není jinýho. Tak co tady? Tady je voda. Můžeme se jít podívat pod vodu, co tam já... Tady jsem viděl už artefakt. Jo, tady, ve vodě. To mi je jasný, a to bude obyčejný. Jo, super, mám ho. No jasný, že to je obyčejný. Jako vždycky, oni mi tady nedají nějaký dobrý. Tak, já budu potřebovat teďka tohle. Nevím, na co to je, k čemu mě to prostě pomůže. Jo, že to bude pod vodou, aha. Ale nevím teda, jak dlouho to vydrží pod tou vodou. Tohle to asi budeme muset taky nějak to, zkusím to teda přeskočit, ale pochybuju. Lidičky, já jsem asi v prdeli. Takže nevím, jak teďka vylez nahoru. Jo, tady to je. To vůbec nešlo poznat, to vůbec nešlo vidět, jo. A nahoru, tam asi já nevyskočím, to spíš bude tím teleportem, že to budeme muset udělat takhle. Že tam dáme tu velkou moc. A tohle z toho střelíme do vody. Aha. Takže to nestřelíme do vody, protože nám to tam nechce jít. Takže to budeme muset udělat tak, že tohle z toho střelíme. Tohle z toho krásně jenom tak nakrknem. Já jsem se netrefil, tak. Teda trefil bych se samozřejmě, ale bylo by to špatně. A teď to dáme zase pod vodu. Možná teda, pokud to... Wow! Tak to se všechno... To udělal... A jo, takhle to bylo! Tak to mě teda vůbec nenapadlo, já jsem chtěl do toho skočit, aby mě to vlastně přehodilo na druhou stranu. A teďka vlastně bychom se tam měli dostat. Jo, takže teďka budeme muset zmáčknout tady tuhle tu věc. Nevím, jestli to všechno máme stihnout. Aha, jo, takhle, takže teď to všelo k sobě.
Tady už asi nic nemusíme dělat, doufejme teda. Tady vyskočím nahoru, pokud tady teda něco bude, je to tady nějaký zajímavý. Nevím, podívám se ještě s tou kamerou. Pokud nebudu vědět samozřejmě, co mám dělat, tak to když tak odstřihnem, já to vypnu. Upřímně vám řeknu, že to vypnu a pak se vrátíme zpátky, až zjistím, co máme samozřejmě dělat, protože by to bylo zase nadlouho a už máme 20 minut, co to natáčíme, tak bych chtěl samozřejmě už tu hru dohrát, prostě bych to chtěl už zkusit dneska dohrát konečně. Ale tak když to nestihnem, tak to nestihnem, bude prostě jedno video navíc, no, nebo bude delší, jedno z toho. Jakorát nevím, jo, tady jsou ty vrata, tam jsou vrata, takže ještě jednou je musíme posunout. Tak se otoč, doufám, že nám to vyjde. A stůj! Cože? Nám se to točí pořád stejně dokola, tak to teda nevím, jak to udělat. To bude trošičku teda těžký. Já se tady ještě jednou mrknu, když tak to vypnem samozřejmě. Ano, teď se mrknu, uvidím, co zjistím a vrátíme se zpátky. Tak, konečně už jsem něco zjistil, podíval jsem se vlastně na pravou stranu a tady vidím, že tam je nějaký sloup a že tady vlastně máme otočit tohle kolečko. A když jsem se otočil, tak právě bylo tady tohle označený na ten teleport. Takže já tady skočím do tohohle teleportu, jak teďka vidíte. A měl by to tam normálně, měl vlastně přehodit. Jo, přeskočit, vidíte to. Tak, teď to zmáčknem. Já když tak udělám dneska další video, bude to třeba hodina a něco, třeba 20 minut plus minus, aby jsme samozřejmě zjistili, teď nás to vytáhne až nahoru, aby jsme konečně zjistili, kde je ten konec. Prostě bude když tak končící nebo na uzávěr tohohle nebo této hry další video. I když hodina je docela dost dlouhá samozřejmě, některým lidem to může bavit delší videa, některým zase ne. A tak když se do toho člověk samozřejmě upřímně zažere a baví ho to, tak proč ne, ať se kouká třeba i 2 hodiny, že jo, to máme tady tohle. Jo, takže konečně jsme se dostali dál, já budu potřebovat tohle, my budeme muset tohle mádíka zase zabít, já už si tady označím tohle sloupíček, když mi přišla SMSka, dobrý den, běžte pryč, nechte mě bejt. Tak, ne tady přišlo něco, co já teď nepotřebuju. Takže já už to mám předem označený a my jdeme k němu samozřejmě. A porazíme ho, získáme tím pádem vlastně tu moc, tu energii, přijdeme zpátky tomu archandělovi. Já se teďka můžu označit zase znova, takže to je pěkný. Ono už je to jednoduchý samozřejmě, abych řekl pravdu, jo. Když to člověk ví, co má samozřejmě dělat, tak... Člověk, když ví, co má samozřejmě dělat s tím robotem nebo tak dále, tak je to úplně jednoduché, jo. Takže já to zkusím třeba... Wow! Bále se tam byl a nějak mi to nevyšlo, krucinál. Mačkal jsem Ečko, pak jsem zmáčkal mezerní, takže úplně všechno kombinoval jsem to, jak nevím co. Já jsem si teďka, abych řekl pravdu, nezapl vlastně stopky, jak dlouho ještě budeme natáčet. Wow, tak ten by dal teda ale. A zase, on mě vůbec nechce pustit. Tak to mě taky nevyšlo, čekal jsem teda, že mi to vyjde. Tak, paráda, tak už ho máme z krku vlastně, nebo v krku, teď ho budeme muset jednou toho z krku dostat pryč. Tak, už ho tam máme, takže jenom zmáčknout Ečko a to budeme muset jít zepředu. Tak, pěkný, já si tady najdu ty stopky, máme 21 minut samozřejmě, teď už plus minus víc, ale já si to teďka zapnu, jak kdybychom měli 21 minut, aby natočil trošičku delší to video. A teď už vlastně musíme teleportovat tuhle tu energii, tak jdeme na to. Takže hnedka tam střelíme jednu dírku. Tady nic jiného asi není, to nevadí. Já se nedivím, že to tady hlídá celou dobu, jo. Takovou tu energii, samozřejmě energii mít. Tak, šup a to půjdeš se mnou.
Já se divím, nevím, jestli by mě to teda zabilo tohle. On nám tady udělal nějakou díru. Nevím vůbec k čemu to je, ale k něčemu to dobrý určitě bude. Já právě teďka nevím, jestli mám jít dolů nebo nahoru. Jo, takže tady nám to nějak prasklo, takže... Momentík. To teďka není vůbec dobrý, teď mě to nějak nevyšlo, takže já se budu muset vrátit zpátky. Aha, jo, takhle. Jo, dobrý, takže budeme muset střelit sem. A teď to máme vlastně na druhé straně. Já jsem si říkal, že mě to nějak teďka vůbec nevyšlo, takže my budeme muset jít touhle cestou. Dívím se, že ten teleport praskl. Nechápu to, proč to prasklo, ale asi to prasklo muselo. Tak, energie tady je plná, takže můžeme jít samozřejmě dolů, pak to začne zase střílet. Tak, jdeme dolů. Já se vůbec netěším, až budeme dole a tam vlastně byla obrovská taková věc, já nevím, co bych správně řekl, takový obrovský sloup, jasně, je to ono. Ještě tady budeme bojovat, ne, řekněte mi, že to budeme muset bojovat. Jo, takže tohle z toho, co teďka vidím, moment, to takhle necháme, aha. Tady se skočí dolů, doufám, že to není nějak moc vysoký. Teď se mi to lehce seklo, to jste možná i viděli vy, nevím teda proč. A tady s tím vlastně budeme muset nějak čachrovat, doufám, že to nebude nějak složitý. Tak si vezmeme tohle z toho a zkusíme si bouchnout. To bylo docela lehký, takže nečekal jsem, že to bude tak lehoučké, ale zvládli jsme to, takže je to pro mě plus, samozřejmě. A pro vás taky, že jo. Ale teď tady bude tohle z toho právě to nečekané, co se mně vůbec nelíbí. Nebo se mně vůbec nelíbilo. Tak, jak to teďka udělat? Já si teďka nepamatuju, jestli budu muset skočit na druhou stranu. Tak. Jo, takhle, dobrý. Takže jsme to zvládli. Jedna strana tam je. Teď budu muset střelit vlastně sem. A já jsem to stejně udělal úplně špatně. Udělal jsem to špatně, přátelé, lidičky a fanoušci. Já tohle to budu muset... Nebo moment, momentík. Jak to tady chodí? Budu muset chvilinku. Tak chvilinku počkám. Až se mi tam objeví tohle, co jsem právě chtěl. Ale já potřebuji zase označit. Tady tam nás ten kruh. Dělej! Tak konečně, zvládli jsme to, paráda. Takže je to zase na druhé straně. Tohle to bylo, dá se říct, nejtěžší. Tam už vidím, že je to označený, akorát mě se to tady ztratí. Tak nic, no, tak půjdeme na druhou stranu. Já to tady budu muset zase znova vlastně označit a pak to normálně přeskočíme. Tam já teda nepůjdu, pokud já si nejsem teďka jistý. Ano, to jsme my. Takže já to budu muset trefit ještě jednou. Tak a teď chvilinku počkáme, až to bude na druhé straně, tak budeme muset skočit. Teď. Tak a tady jsme samozřejmě nebyli, tady už vidíte, že ta energie, teda byli jsme tady, ano, upřímně byli, ale ta energie tady je, takže můžeme jít zase dál. Tu zase budeme muset trefit sem, budeme to muset nazvednout nějak, takže by mě zajímalo jak. Jo, ono tady teďka dolů, takže to je super, takže já si myslím, tam byl ten teleport. Do toho střelíme ten teleport, tady to můžeme všechno už přeskákat. Zase tady máme nějaký bludiště hrozný, ale... Takže já to tady samozřejmě přeskočím. Já si půjdu pro nějaký ty... samozřejmě jak vidíte, pro ty truhle a tak dále, vidíte to na mapě, jo, na pravé straně. Od začátku už to samozřejmě víte, jenom kdyby náhodou vám to takhle řeknu. Tak, to bude jednoduchý. To uděláme takhle. Tohle to budete muset prostě vždycky podržet. A jenom se tam šupne a vylítneme nahoru. Tak, já si jenom jdu pro to, pro ty věci, které tady jsou. Tady někde na vrchu by mělo být, jo. Aha, takhle to je. Já nevím teda, jestli mám vyskočit úplně nahoru. Že já tam vidím něco zeleného uprostřed a možná to bude pro nás... Jo, pěkný. Možná na vrchu něco bude, takže já tam zkusím jít, já tam skočím. Tady tohle, co zatím do toho střílet nějak nebudu. Já se vrátím zpátky. Tam to bylo samozřejmě dole ten teleport, takže tam hnedka skočím. Já si to jenom označím pěkně.
Doufám, že tady teda... Jo, je to tady. Takže to tam stačí jenom skočit. A máme ten hlavní artefakt. Já jsem si říkal celou dobu vlastně, že tam něco je, že jsem tam něco viděl. Ale my teďka budeme muset vlastně označit tohle to naše. Ale jo, tady. Celou dobu tady to budeme muset vlastně nazvednout. Jak to tady nějak chodilo. Jo, ono se to otáčí. Takhle to je. Takže to takhle vlastně označíme. Tohle z toho, možná já teďka ani nevím, jestli to má jít sem. Takže tady něco teďka vidím, takže tohle to budeme muset otevřít. A to půjde na tu druhou, to půjde určitě na 100% na tu druhou stranu. Takže to označíme takhle. Střílej! Ty vrata se nám normálně zavřely. A já stejně potřebuji označit vlastně další ten teleport. Takže je to úplně zbytečný. To bude určitě sem 100%. Ježišmarja. Tak to jsem úplně něco jiného. Takže nic, zkusíme to zase. Zkusíme to po druhý. Něco tady je špatně. Něco tady bylo špatně, vůbec nevím co. Ty vrata asi máme otevřít, nebo to asi pochybuju, protože tam já bych nedolítl, nebo spíš to moje by nedolítlo. Jasný, jdeme špatně. Takže touhle cestou nebo touhle trasou to není. Tady na vrchu byly ještě vlastně nějaký teleporty, nebo někde tady přibližně, abych řekl pravdu. Takže možná to bude muset jít nahoru. Moment, momentík, mě to nedává teďka smysl. Ono to bude muset být otevřený a rychle to otočit. Ale ono to vlastně stejně střílelo sem vlastně dovnitř, do těch dveří. No nic, zkusíme to nějak zjistit, já se vrátím zase samozřejmě zpátky. A já tady vidím druhý teleport. Lidičky, já tady vidím druhý teleport. Tak ten by měl být určitě tam. Ten půjde tam do těch dveří. Takže já ho tady označím. Necháme to označený. Tak. Takhle bych to nechal označený. Doufám, že to je aj tam, na druhé straně, vypadá to, že ne. Takže si to tady pěkně označíme. Tak, a tohle to vlastně uvidíme, jak nám to půjde. To je hodně daleko pořád. To je pořád strašně daleko. To se mně vůbec nelíbí. Jedině, že bych zkusil udělat jednu věc, a to takovou. Že bych středil... Wow. Takže asi 100% to bude takhle, ale já jsem teďka udělal kravovinu, udělal jsem totální blbost. No a takhle, je to teda těžký, no, nevím jak to teda přímo udělat přibližně, ale jak vidíte, tak nám to právě samozřejmě takhle jde, takže já to zase zastavím a vrátíme se zase zpět, až to bude otevřen. Tak dámy a pánové, už jsem na to došel, já jsem tady tak celou dobu probíhal pořád dokola, říkal jsem si krucinál, co mám pořád dělat, jako a tak dále. A tak jsem šel sem, že tady jsem ještě nebyl, vlastně jsem viděl ten teleport a vidím schody, říkám ty brďo, co to je? No a najednou se mi tady objevilo to zpomalení, takže paráda, takže co nejrychlejc samozřejmě potom utíkat. Jo, trefit tady to hnusný kolečko, který tady máte. Nevím to, jestli to teda stihnu. Tak doufám, že jsem to teda trefil, paráda, teď už vidím, že se mi to opravdu vlastně ta energie nastavila. Je to tam, takže super. Takže tohle to úplně je jednoduchý, tohle to si jenom takhle krásně otevřu. Tak. A dostanete se tam úplně jednoduše, jo. Přeskočíme to, tady tohle, když otevřete, tak se můžete vrátit zpátky, když ty vrata vlastně spadnou. Tak a dostali jsme se vlastně dál. Jo, já kdybych tady nechodil pořád dokola a nebrouzdil bych prostě po tomhle, nebo po téhle cestě, tak bych byl úplně víte kde. A naštěstí teda nám to vyšlo, takže je úplná paráda. Teď už doufám, že tady nikdo neobjeví, nevím teďka, kolik mám vůbec životu. Já se zmáčknu i a podíváme se, co tady všechno máme. Ani tohle to nemám všechno vylepšený, životu máme teda dost.
je to dobrý. Těch artefaktů, pardon, já se ještě mrknu zpátky na artefakty. Omlouvám se, máme jich už 4, pěkný, hlavní, ještě nám zbývají 3 a poslední 3 jednoduché artefakty a ty já samozřejmě vím, nebo myslím si, kde jsou. Na začátku vlastně jsme tam měli ozubený ty kolečka, vlastně, nebo ty modrý, ty takový a tam právě budou určitě ty artefakty a my je právě vezmeme, pozbíráme i navíc určitě brnění tohohle hrdiny a já jsem sám zvědavý, jak to bude vypadat, doufám, že to brnění bude brutální, že najdeme i nový meč, že bude ještě lepší, jak tady ten. Je mi to líto, je to škoda, že to nezískáme hned na začátku, protože pro nás by to bylo o hodně lepší. Já už nebudu zapínat vlastně čas na telefonu, já to nechám, já budu nahrávat do té doby, než se to udělá tahle hra. Takže uvidíme, jak nám to pak dlouho bude trvat. Já se sám potom podívám, musím, na svoje video, abych zjistil vlastně... No moment, přepnu to teď. Tak, teď to budeme muset dostat vlastně dolů. A já jsem sám zvědavý, jak. Tak, tohle z toho jsme přepli, nebo už jsem to označil. Tam už je ten teleport, vidím, že to svítí. Tak, jo, jasný. Úplně jednoduché. Střelíme zase sem a máme to tam. Tak, chvilku počkáme. Tak, a teď už jenom čekat, než do té doby vlastně, než, no jasný, než ten teleport trefí do toho druhýho. Ty teleporty já nikdy nemám rád, já to nesnáším, protože to strašně těžké, to logicky na přemýšlení a to mě nebaví. No nic, tak jsme zachránili, dá se říct, život Archandělovi, neboli, jak se jmenoval vůbec, Archanděl, Azrael, nějak tak asi. Tak jsme mu zachránili konečně život, teď nám doufám pomůže, že nebude proti námi. Nebo proti nám. Nádherný křídla, opravdu nádherný křídla, doufám. Proč je nemám já zrovna, já si je zasloužím, ty brďo. Straga čeká. Vypadá to, že už nejsi nadal užitečný, Azraeli. Takže Azrael je teda. A jak hodláš opustit věž, až se postaráš o Stragu? Straga a věž duch jsou, i když si to podaří porazit, bez mě se odsud nedostaneš. Dostali jsme se docela dost daleko, ale jak vidíte, máme zabít Straga, nebo nějak tak. Já nevím, jestli můžu teďka chodit, nemůžu. Teďka je asi nějaká ukázka, nevím, jestli mám jít k němu, nebo co mám vůbec dělat. Co chceš? Co mám udělat? Tak já vůbec nevím teďka kam mám jít nebo tak dále, protože tady nemám vlastně ukázanou mapu, nemám tady nic ukázaného. Jako, tak jseš normální nebo co? Chtěl jsem říct, jestli je vyplatlanej, ale jako nejde mě nic do hlavy, vypadá to, že mám jít asi pryč. Uvidíme, já zkusím jít teda nevím, do těchto, tady jsou nějaký dveře. Tady je trošičku víc těch dveří. Moment, tady máme cestu, teď jsem si toho všiml, takže my máme jít dolů, tady já jsem právě ještě nebyl, už se začínám normálně bát, abych vám řekl pravdu. Máme tady život, ten já si samozřejmě vezmu, držte mi palečky, držte mi pěsti, držte mi úplně všechno, co jde, abych ho samozřejmě porazil. Já se začínám normálně bát, takže tohle sto bylo nějaký skryté pod zemi, pod světí, takže jsme to určitě našli. Já tady poupravím, trošku si sednu líp. Z toho byl lidský zadek, to je hrozný. Tak, co se tady asi tak vezmem? Já bych si udělal normálně zbraň. Teleport, momentik, teleport už 100% si myslím teda, že používat nebudem, ale uvidíme. Já si to opravím až potom, až budeme normálně s ním bojovat. Doufám, že tady tě na nikdo už nebude. Tak pojď, já už se nemůžu dočkat, kamaráde. Jo, tady je ta lebka, kterou já jsem právě předtím viděl, jak už jsem upozorňoval, že tady má vlastně. Tady je oko, další oko, nos, tady měla být pusa vlastně, tady pusa a fousy a jeho hlava. A tak s tím se zabývat nebudeme a jdeme rovnou k němu. Co to má být, krucinál? Zase rychle, kdyby náhodou to za náma padalo, plus minus. No tak jasný, teleport je tady taky, takže my ho budeme muset asi používat. Tak se ukáž, kamaráde, jak seš dobrý, nebo co seš vůbec vlastně zač. Jo, tak to je on!
Ej, tenhle ten frajírek vlastně, ten mě napadl hnedka na začátku. Si silnější než si Straga pamatuje. Jo, a právě on nemá to oko, já jsem ho vypíchl, ale on je potom chytl do té ruky a potom měl znám vlastně všechnu tu moc, takže jsem byl potom úplně takovej malinký proti ním, ale nakonec jsem se vrátil zpát. Tady tady nevidím vůbec žádný titulky, to je zvláštní, když já je tam celou dobu mám samozřejmě. A protože, aby tomu rozuměl, Straga tě z radosti zabije znovu. Kamarád, jak ty, že máš oko? Ještě ti nějak moc svítí, ne? Asi ti to tam dodělám, ty vole, ten je obrovský. Já nevím na co. Momentík, já jsem viděl, on má na zbraní normálně, ty vole, nech mě bejt. Jsi normální, nebo co? No já se nedivím, že to je hovado veliký. Tak. Ty, já budu v prdeli. To se nedá normálně uhýbat. Ty, já budu muset hnedka střílet. Momentík, já stejně něco zmáčkal a nemůžu hýbat myši nic. No jo, já jsem zmáčkal asi Bčko nebo něco takového. To se možná ani... Dámy a pánové, vypadá to, že já budu asi v pytli. Strašně mi to lítá a... To se mě nelíbí, vůbec se mi to nelíbí. Tyjo, tak to nevím teda, co mám dělat vůbec. Možná tam jsem... Momentík, já už možná vím co. Přímo uskočit na tu palicu právě. Takhle to má být. Protože seš, ten silnější Straga, já si teda teď nemyslím, kamaráde. Teď to bude trošku teda složitější, jak ho budeme muset porazit. Škoda, že tady nemám chaos, nebo něco takového. Ne, co zase po mně chceš? Já tady budu muset zase pozabíjet tyhle ty šašky. Ale mě tady nejde vůbec ovládat myš. A nevím vůbec proč, z takového jsem nic zemačkal. Jo, takže celou dobu on vlastně ovládá tady tyhle ty šašky, které tady proti mě jdou. Toto už nechám označený. Jo, on to má otočený. Jak kdyby věděl, ty brďo, že jsem takový mocnější. Vypadí, huhu. Aspoň mi pomůžeš, no, aspoň tě tady pozabíjíš. Já vím, že většinou, když jsem chtěl hýbat myši, tak a zmáčkal jsem F-ku, tak to nešlo. A teď mě to vůbec nejde, jo. No tak pojďme, aspoň si tady nazbírám trošku té zkušenosti, doplním si zbraň. Abych řekl pravdu, dámy a pánové, tak mám pro vás přichystaný, další video samozřejmě, ale prostě další věci, které jsem tady ještě neudělal. Jo, tady na téhle hře, prostě chci pozbírat všechny artefakty a tak dále. Tak vám to právě chci všechno ukázat, kde by to tak asi přibližně mohlo být. Tak už je mrtvej, není, ale bude mrtvej až teď, ty vole, tak už ho zap. Nehraj si tady s tím. To není dobrý, něco nám tady bude 100% padat. Aha, tak nepadá. Dělej, střel ho tam. Zvedni tu palicu. Tak se ukáž teď, jak jsi zase dobrý, co? Já mě by zajímalo, tyjo, kolikrát ho budeme muset vlátit. Já teďka použiju zase tu moc chaosu. Dělej. To si děláš ze mě strandu, že jsem ho trefil jenom párkrát. A to jako stačí, jo. Tak to ne teda, to jsem ho jebil jenom jednou. Doufám, že ho teda porazím, já se teda bojím, protože mám už jenom 4 životy.
A vůbec se mi to teda nelíbí. Já ani nevím, když přijdu přímo schválně toho teleportu, jestli nemůžu, nejde to tak. Nemáme tady žádný život, nedostanu tady ani vlastně, jak bych to řekl, vůbec nic, jo, nedoplní se mi vůbec život. A je to docela, jakože, na prd, měl jsem si asi toho koupit víc. Tak jdeme, no. Neslyšel jsem tady ani žádný zvuk teďka, jak kdyby se to samo automaticky normálně vyplo. Jo, zkušenosti a to jo, to dostanu, ale abych dostal život, že tady skoro nic nemám, tak to je teda... Buď je mlátí proto, že jsou slabí, že mi nemůžou ublížit, a nebo já vůbec nevím, vlastně naštvaný kamarád. Strága tě za to potrestá, dobrý, já už mám jenom 3 životy. Plus minus a půlku toho. Takže se mi to vůbec nelíbí. Ne, dělej, střel to tam. No pěkný. Tomu se prostě nedá normálně vyhnout. Nebáť s tím. Pěkný, jsem tam, čekal jsem teda, že to zase nestihnu. Že nevidíš to, kamaráde, ale radši rychle, kdyby náhodou si šáhl za záda, aby mě nechytl a nedal mi co pro to. Že já ty životy teda moc nemám. Jo, paráda, máme tady reklamu, máme tady ukázku teda, pardon, takže vypadá to, že jsem konečně porazil toho stragu, doufejme teda, pokud ne, tak mě teda docela... mi to je líto, protože mám docela strach. Kamaráde, mám ještě ten teleport vedle tebe. Už tě krvácí hlava, kamaráde, už tě mlátím, jsem v tobě. Tyjo, tak ten je, ale já jsem opravdu byl v něm. Brutus, Traga umírá, kdo je tady nejlepší? Samozřejmě, že já. Jak jsem říkal, Straga a Vyš jsou jedna bytost. Teď uvidíme, jak užitečně neukážu být. Tak co teď? Co se tady bude dít, krucinál? Doufám, že mi pomůže. Doufám, že nebude proti mně. Archanděl. Vytvořil nějakou teleportaci. Mně to teda tak přijde. Možná dává na svět dostudny rychle. Tak tam skoč, uvidíme. To se všechno samozřejmě stane. Já jsem sám zvědavý. Přišel za mnou po své smrti. Abaddon, živý a jak moc chtěl věřit. Tady se něco samozřejmě dozvíme, jak to začalo, jak to bude taky končit. Byl jsem takový hlupák. Azrael viděl jsi Abaddon po té, co padl. Viděl, přivedl jsem ho sem do Edenu. Co je to za podvod, Azraeli? Eden existuje, teď jsme hloupí duchu. Byl jsem svědkem kázání prvních pádů zahrady. Nemohl jsem nechat první dár nebes a zároveň i jejich nejmocnější zbraň nechat jen tak hnout. Skryl jsem ho. Aha! Vypadá to, že budeme mít asi mocnou zbraň, strom poznání, takže Abaddon byl u stromu. Musíš teď využít jeho dary, pokud existuje nějaký způsob, jak zastavit ničitele, strom ti ho ukáže. Takže dámy a pánové, vypadá to, že získáme asi nějakou zbraň, něco mocného, než mám já, takže doufejme, že to bude opravdu výborný. Nevím, jestli to bude meč, nebo brnění nějaký, ale asi si myslím, že to bude meč, samozřejmě budeme muset bojovat. Neznámo ani mi to nepřísluší, každý, kdo přestoupí před strom, obdrží jiný dar. Někteří nedostanou nic jiné, doženou výzek, že šílenství nebo je rovnou zničit. Ne, nemůžu říct nic jisté. Tak jsem sám zvědavý, co dostanem. Teď, když jsem to všechno přečetl, že někteří umřou, nedostanou nic, nebo jsou úplně šílený, nebo mají obrovskou moc, že nevíjou, co samozřejmě vůbec mají dělat. Kámen života, získali jsme další kámen života, tak to už máme asi z životu docela dost. Teď to mám plný, najednou teď to mám plný, ale tak já jsem si to určitě zasloužil. Nevím teďka, kam mám jít, asi sem, 100% jsem. Doufám, že tady teda nikdo nebude.
Máme tady zase další ukázku, vůbec se mi to nelíbí. Ale vypadá to tady jako slušně, myslím si, že kdyby nevěděl někdo ten teleport, nebo celkově vlastně, jak jsem říkal, ten portál, tak by se sem asi nikdo nedostal. It is for those who are worthy, or those who can fly. Horsemen, you have fought against the darkness so long that it has marked you. Creatures of the light will sense it, as I have. In this place, you are worse than a demon. Conquer the shadow, then you may pass. Are you ready to face yourself in the light? Not all are prepared for what they see. The Mask of Shadows. Yes. You will see into the Shadow Realm for as long as you wear the mask. Tak to by bylo fajn. Bojuj dobře. To by bylo opravdu fajn, kdybych tu masku měl pořád na sobě. Utkejte se se sebou jezdce. Utkej se sám se sebou jezdce. Pěkný teda. Takže já tady mám s někým teďka setkat. Teď už jsem viděl, že jsem měl na sobě tu masku, já vám ještě ukážu. Válka díky tomuto artefaktu získá schopnost vidět své stíny a všímat si to, co je jinak skryto. Přepínání mezi obyčejným pohledem a stínovým zrakem. OK, šipkou dopředu. Co? Tak, teď už vidíte, že k nám přichází stejný stín, nebo prostě já, nebo on, jsme prostě stejní, no. Je to on a on, no, takže jdeme na něho. Doufám teda, že nebude nějak moc silnej. Co můžu všechno použít? A já se musím snažit, já se musím opravdu snažit. Tak to jsem teda nevěděl, že tohle z toho můžeme použít. Dej mu na prdel, dej! Já se omlouvám zase, protože... Tak to ani nevím, že se tady může používat. Já jsem teďka úplně... Ha! Tak to je Brutus! Ta barvička teďka, já jsem mu ani nechtěl dát. Já tady mačkám úplně všechno a chci zmačknout caps lock, abych mohl použít sílu a tak dále. Ale myslím si teda, že umřu, že to bude pro mě trošku těžší tady s tím bojovat. Jak to všechno vidím a tak dále, tak je docela... On je strašně silný. Hned chaos, mačky to vole. Doufám, že chaos neumí používat taky, že by měl modrej. Já budu radši podvádět, já nebudu bojovat obyčejně samozřejmě s ním. Škoda, že chaos nemůže mít vlastně pořád. Ne, on má chaos taky. To jsem teda nevěděl. Že může používat chaos i on. A to mi vůbec nedává do hlavy. Dívejte se, dámy a pánové, na to, jak chaos má strašně dlouho. A já to mám úplně... Já to mám na chvíli a on to má úplně dlouho, jo. Tak... Co může použít? Teď jsem použil masku. Tak to teda, to vůbec ne. Já potřebuju použít nějakou zbraň, ale nevím vůbec co. Pojďme. To vůbec nejde, ono to vůbec nejde, tyjo. Já zkusím použít tuhle tu moc. Tohle to se taky nestalo. Máme tu masku vůbec? Nemám ji, až teď. Akorát nevím upřímně, jak ho zabít. Už by mohl zdechnout, ne? Já nevím právě, jestli mám třeba zničit ty lepky tady, které tady jsou vedle mě, nebo přede mnou. A tady právě teďka mačkám kolečko. Mě to ukazovalo předtím, že mám, kdyby náhodou přepínat pohled svůj vlastně kolečkem dopředu a dozadu.
Myslím si teda, že ho budu muset pořád mlátit do té doby, než on prostě umře. A nebo použít samozřejmě taky chaos teďka. Uvidíme, jak to teďka půjde samozřejmě. Tak, tady už vidíte právě ukázku, takže jsem rád, že jsme ho konečně zabili, nebo já se radši nachystám, kdyby náhodou. Já si myslím, že nebojuju vlastně proti nikomu. Že to je vlastně jenom můj stín, že já kdybych tam byl vlastně sám a mlátil úplně mimo, jo. Já si to teda tak myslím. Hurá, super, vrátil se mě zpátky vlastně můj život. Ukázku máme vlastně, čeká, že první dár nebes. Takže ukázka nám vlastně ukazuje, že jsme ho zabili a že pokračujeme dál. Indeed. Go then, darkling. Make for the tree. You will never reach the other side. Hurry up. And don't forget who holds the leash. Oh, oh, oh. Nahlédni do nitra stromu. Nitra stromu určitě. Jo, fakt je tady normálně cest. To asi děláš ze mě srandu. Nahlédni do nitra stromu. Takže asi budu muset použít, abych řekl pravdu, tu moc vlastně té masky. Je to jasný, už jsem to použil, takže super, jinak bychom to asi nenašli. Já nevím, jestli tady můžeme do vody. No, ne 100% asi do vody ne, protože by mě to zabilo. Tak, jdeme dál, jdeme se podívat nahoru někam. Jo, doufám, já by mě zajímalo, kdo by tady tak asi 100% byl. Já vůbec nevím, nebo jako 100% si nepamatuju, protože jsem to nehrál. Kdo by tady se mnou mohl být, nebo proti mě to tady bude. Jo, takže to je ta moc. Teď už jsem to asi vypl. Někam jsem se teďka blížil. Asi k tomu stromu samozřejmě nitra. Takže jsem zvědavý, co samozřejmě všechno dostaneme. Chtěl by sloužit v nebi nebo vládnout v pekle. V nebi. Blíž se bouře. Uriel, brzy tě budu potřebovat po svém boku. Nasledovala bych tě i do pekla, můj pane. Věděli, jak to mohli vědět. Věděli, jak to mohli vědět. Dokonce i ty nejlepší plány, nebo jak to lidé říkali. Má taky nádherný křídla, ty to jsi udělala ty. Ty. To jsi udělala ty. Intrikoval jsi, abys nás všechny přivolal na tento svět. Já jsem využila tvé iniciativy. Budu to považovat za nabídku Abaddona a tebe za svého věrného služebníka. Přijej se ke mně, přijmi plášť ničitele. Přijmi plášť ničitele, ty brjo. Bylo by fajn, kdybych dostal tohle to první, co má volno, že bych mohl křídlama mázat, že bych mohl lítat. Jakmile Tron zjistí, co jsi provedl, budeš zvržen v řetězdech předvedem před radu. Takže ti dávám na výběr, chceš sloužit v nebi nebo vládnout v pekle. Teď se vrať k Azraelovi, přesvědč ho, ať nám pomůže, pak společně změníme celý vesmír. Aha! Takhle to bylo. Takže oni vlastně zradili Azraela, takže celou dobu Abaddon musí být potrestán. Neužívá zákon pro sebe, vysmívá se řadě. Radě. A my nějaký důkaz, pečte jsou neporušené. Tomu andělovi bez kopil někdo pomohl. Until we know, we must wait. I jeho ničí provokují otevřený vzdor. Rada slábne, jak dlouho bude trvat, než nás zvrhnou. Takže Azrael je strašně silný, ví vlastně spoustu věcí. Takže on nás právě chtěl zabít. Abaddon nezastavíme, ale jsou tu táci, co dokážou pokud. Ptáci. Považujeme se plosta 4 jezdce. Bez důkazu není spravedlnost, jenom vražda. Pro takovou vraždu neuvidí žádný důvod. Assassination. We will send one for whom vengeance is reason enough. Ha, když tedy teda zničil vlastně Azraela, tak proč vlastně proti mně používal nebo používal, posílal na mě vlastně nepřátele? Is ours. Heaven is ours. You had to know it was a one-way ticket.
Wow. Tady se něco skrývá, něco teďka viděl. Co to tam je, kruciál nějaký? To jsem teďka já? Já sám jsem tam byl, viděl jsem vlastní stín a tady máme nějaký meč. Nějaký meč teda. A ten vypadá brutálně. S nějakýma bleskama, asi je to nějaký světelný meč andělů. Tady už vidím sebe, jak jsem, dá se říct, vlastně umřel, jak kdyby nás zradili. Nebo možná jsem to ano, jsem živej. Ale myslel jsem si teda, že jsem mrtvej. Ten meč je nějak... Já jsem ten meč normálně neviděl. Vrať se za Azraelem. OK. Takže se vrátíme zpátky k němu. Ani nevím, kde ten meč je. To není to, co mám na sobě 100%. A tak nevadí. Vrátíme se k němu zpátky. Daleko to 100% není. Škoda, že neumí radši utíkat, než tady dělat jenom si trysky, co on celou dobu dělá. Jo, takže teď to zmizlo. Napni to. Pod tím asi bude určitě 100% nějaký, jak bych to řekl, artefakt, protože tam měl něco zeleného. No, Abaddon je ničitel, archanděl. Byl zrazen, je jenom pešákem v nějaké větší hře. Mír, Abaddon je ničitel, jsem si jistý, že mír nepřipadá v úvahu. Did you find any clues? A way to stop him. Vzal mi nějaké stopy. There was a sword. Meč, který rozbil pečeti. Meč Armagedonu, ale po rozlomení pečeti přikázal Abaddon ten meč zničit. Nakovat dny někde byl stvořen. Jistě, obávám se, že ten meč je pro nás ztracený. Bude znovu skut. Co ještě jsi viděl? Abaddon stráží se mnou pečet, i strčuje s ostatními, chtějí zaútočit na bílé brány. Uriel proti němu povede pekelnou gardu a selže. Co ještě jsi viděl? Nic jiného jsem neviděl. Otevřu bránu, abychom se mohli vrátit. Jakmile se uzavře, bude zahrada a její tajemství navždy ztracena. Až budeš připraven, začnu. Pěkný, už jsem připravený, tak začni. No, já samozřejmě viděl toho víc, ale nechtěl to určitě říct, protože ten hajzlík, který vlastně celou dobu s náma vlastně celou dobu chodí od začátku až do konce, mě vlastně hlídá, musíme jít určitě k tomu teleportu, takže nás vlastně hlídá, zase někam mám jít. No, tak to tady nějak otevři, doufám, že nespadnu, aby mě to nezabilo. Tohle to já vůbec nesnáším, krucinál, to je úplně na prd. Tady tyhle ty teleporty, které tady miznou a ještě to budu muset přeskočit. Doufám, že to není nějak moc daleko, já už to tam teda vidím, tak je to jenom kousíček. Ne, radši by bylo, kdybych to mohl tady přeskočit celý. A ten skok by mě mohl dát taky, abych mohl mít lepší. Ty jsi tak hodnej, že mi to tady celý takhle krásně doplní, že nemusím vůbec skákat. Ale je to nádhera, nebesa nebo peklo nebo celkově dohromady to bude asi. Tak, kam se... Je, tady je ten meč! Najdi Ultana, pomůže ti, musí ti pomoct. Abaddon zbytky meče určitě rozpělit po celém světě, schoval je na místě, kde je někdo, kdo si kraje, říše stínu. Ano, použij masku stínu, sestav tu rozbitou čepel, pak se vrát do víny černého kladiva a znovu ho zkouš. No tak mě nech, ať to můžu samozřejmě hledat. Až to bude vykonáno, vrát se ke mně. Možná ti budu moci před koncem ještě jednou pomoci. Doufám teda, že to nebude nějak moc nadlouho, že vezmu jenom ten kus meče, co tam vlastně byl. A tady, kdykoliv si mě mohl zanechat mému osudu mrtvého ve věži. Proč mi pomáháš, až to skončí? Rada se postará o vykonání spravedlnosti. Zabiju Abaddona a všechny, kteří s ním intrikovali. Všichni se musí zodpovídat za svého hřích ještě. Až přijde hodina mého rozsudku, přivítám ho. Ať už světlo rozhodne jakkoliv. Jdi, neverhej se mnou čas a řekni Ultanovi, že je poslední naději starého hlupáka. Tak jdeme na to, jdeme si vzít teda ten úlomek toho meče,
Ulomky meče byly rozneseny do všech stran. Najdi je s pomocí černého kladiva, je zkus dohromady a pak se vrát. Jasný. Aha, pěkný. Já jsem to celou dobu teďka měl vlastně zapnuté. A když to teda zkusíme najít, jak už jsem říkal, nebudu to vypínat, tohle z toho video bude trvat trošičku díl. A jeden ze svých ulomků meče Armagedonu. Pěkný, pěkný. Tak, my budeme muset jít 100% někam dál. Takže já tady skočím dolů. Jo tak? Zde se kde o čem otevřete krovníku, kde jsou všechny značené nutné ulomky meče Armagedonu. OK, takže to zmáčknem. To je docela dost daleko, takže nejlepší pro mě by bylo asi, abych... To bude teda trošičku na dlouho. Ale víte co, já jsem říkal, že tohle z toho video bude trošičku delší. Ulomek meče Armagedonu. No, víte co? Najdi zbývajících všech ulomků meče Armagedonu. Já si myslím, že by to asi stačilo. I když jsem říkal vlastně, že bych to, že bych natočil další video. Ale já bych to vlastně odstřihl a nechali bychom ulomky až na příště a udělali bychom vlastně další video. Takže já se s vámi loučím, pokud se vám to líbilo, můžete dát odběr, palec a komentář potěší. Tak mějte se pěkně a zase příště u pokračování Dark Seeder Master Edition. Ahoj. We'll be right back.